Tak, čau ty lidi, tady opět Honza a Milan. Ahoj, ahoj. Vítám vás u dalšího nového dílu, nervujeme se. Tenhle díl bude trošku jinačí, protože tohle nebude taková mapa, že prostě start a cíl, ale tady ta mapa se bude odehrávat v takové situaci, že jeden bude na hradu a jeden bude na stromě a prostě se budeme nějak dobývat. Jako nevím, jak to vůbec bude fungovat, jak to vůbec skončí, ale dozvíme se to prostě v průběhu hry. Vůbec nevíme, co nás čeká. Jdeme se na to podívat? Jdeme se na to podívat. OK, tak uhni, ňupe. Tak, co tady máme? Zde si vylepší věci, které jsou v truhle. Co tady máme? Milan? Honza, OK. Ty vole. Ta si zebruje něco. Co to je Battle Enchanting? Aha, super enchanted. Tak, schválně. To jsem tady. Tak šípy si možná vemu všechny. Tak a něco si nech v truhle, kdyby náhodou by se něco stalo. To mi jasné. Dobré, tak. Jdeme si enchantit. To jsem teda počkej zvědav, jak to bude fungovat. Jaké brně jsi zebral? Všechny, anebo jenom jednu? Jedna jsem si vzal. Místo je dobré, Jericho. Ty vole, to je bol. Ještě zkusím něco rozbít. Musí na enchanti body, víš tak. Tak čekaj, já se tam taky musím. Tak nemusíš být tam, to stačí. Víš. No ale bereme si XP, chápeš. Aha. Tak já zkusím teda... Luk. Co mi to udělá? Zkusíme 17. To je hustý. 5 to 1. Velká je 120. Tak. Teďka takové menší zdržování bude, ale vůbec nevadí. Prostě máme tady zase něco nového a jsem jako zvědav, jak to vůbec dopadne. To taky. A ještě zkusíme jeden battle. Kolik dávat budu? No to jsme se měli domluvit, kolik jsi zdal? Každý svoje si dává nějak. Ale jako kolik si dáváš level, jako tak jsme se měli domluvit. To je jedno, kolik jsi, ne? No nebo to je pravda. Já jsem zkusil 17. 17? No, no. To už mám 23. Jo? Tak já zkusím... Kolik zkusíš? Zkusím dát pade, uvidíme. Co ti to dá, jo? Tak tak. Škoda, že se takhle nedá expit, co? V normální, že? A já nevím, co funguje v multiplayeru. Lidi, funguje to v multiplayeru? Já si musím. Je, ale musíš si to vyrobit. No, ale já si myslím, že nikdo říkal, že právě tohle nejde. Že prostě tohle jde jenom single. Aha. To je nějak omezené, takhle jo. Že by to bylo parádní, protože ale už jsem... Ale 34. Já to je 34, já to jsem začal později, jo. Jaká! Já to jenom držím. Aha, že se jde na tady mačka, úplně zjistím. 38. Taky 39. 39. 40, no to už je pomalej, čověče. Jde, no. 41. Tak, kolik ještě? Ještě dáme lidi, dáme zkusíme 50, co to udělá a jdeme bojovat. Tu 50 si dáš do jedné zbraní, anebo si to rozložíš? Já jsem si dal 17 na luk. Já jsem teda zvědav. A to je tolik střep, kde to bude uklízet. Ty na to. To ty budeš uklízet, já ne. Ty půjdeš do hradu a já půjdu do stromu, já tě budu dobývat, co ty na to? To je jedno. Zkouším poslední lektvar. Já mám 46. Já taky, jo, 17, už mě to nebaví, to je. Ne, už to mám strach. Když jsem tak blízko, tak to dodělám. Tak ještě. Co hraje bracha vůbec? Nevím, APBčko. Co to je? Něco jak GTA. Aha, závislá si. Dobré, jdu. Tak ukážu, dám tež teda.
50. No, už je tam tohle 100. Hele! Tak, ty vole. Ne, ty máš plno na server, víš? A já tady čekám. Tak jdi to, ne? Kolik ti máš nejvíc? 45 zatím. Já jsem měl i 7, kurva. Jo. 47. A já tady nebudu čekat na 50, to mám na 45 a dobré. No tak já zkusím to nejvyšší, no. Zatím jsem měl 40. Hodinu, vole. 49, beru. Ty vole, neřeknu co mám, jdu. Tak pojď, Julan. Čekaj, já tu mám samé 15, co to je teďka? 12, 20. Hej, jak si můžeme zabít, vole, když máme brnění, vole, a ještě na peaceful. Tak to potom musíš přehodit teda, to peaceful. Přehodíme to na hard? Jo, dám 45, jsem na to. Dobré, tak se ještě odpojíme. Cože? A... No tak to teda... Tak to se teda vyplatilo, hej, toto byl mega enchant. Kolik ty máš v tom meči nebo v luku? Já nebo... mám power 5. Cože? V luku mám sílu 5. Jo, a tak, tu 49 si dal do čeho? A já mám 17 v punch, tež v luku, a meč mám normální. Čekaj, asi ještě taky... Ne, odpojím, já teďka odpojím se a dáme to opět. Tak moment, od znovu chceš? Ne, normálně to jen pauzne a dáme opíno. Dobře, tak dorozbím 40 těch enchantů a moment. Boha, teda těch... Jeho. Cože? Tak dělej, ono. No, můžeš. Já už jdu, vydrž. No, ty to tam teďka rozbíjíš a mi říkáš, že nezdržuj. Tak pohní. Jo, už. Tak, jdu. Odpojím, tak lidi, já to jen odpojím a dám nejtěžší obtížnost. Počkej, nejde to tady napsané? Úkoly. Rozumíte, kdo bude hráč? Hráč bude hráč 2, bude hráč, zaklonit se. Nezdržuj, odpoj to a potom to bude zdržovat. Dobré, odpojím se, teď. No. Takže lidi, jsme zpátky, Milan se připojí a můžeme pokračovat. Tak co tady máme? Rozhodněte si, kdo bude hráč 1 a kdo 2. Hráč 1 půjde do hradu, hráč 2 půjde do... bude dobývat. Hráč 2 má základnu na stromě v věži. Rada, hráči si neberte všechno k sobě a nechte si něco v průhle, která je na vaší základně. Než začne bitva, choďte pouze po cestičkách, které vám ukážou další věci, které se vám budou hodit. Dobře, já jdu do stromu a ty jdeš do hradu. Ještě vydrž, ještě chvilku. Jaj, Milan, to máš jedno, já tě rozbiju aj tak, vole. No právě, že ty mě rozbiješ a... Dobre, já budu brečet. Tady je cestička, tady je cestička. Tak já už jdu teda, jo? Dobře, ty se tam připrav. Teď se já jsem dvojka. Tak počkej, tu je strom. Dohodněte se, kdy začne hra, bitva. V mezitím si prohlídni základnu, třeba něco najdeš. Dobře, jdu si prohlídnout základnu. Hm. Tak, co to tady mám? Čuníky. Vypadni! Ty ještě dříve umřeš, než já tam dojdu. Jo, děcka, hrajem na nejtěžší obtížnost, takže už tady jsou skeletoni a je to v prdeli. No, jdi dolů. Já už tady fajtuju, vole, toho. S kým? Neumři hlavně, jo? To prdele, je, no. Už můžu dolů, dobré. Dobré, já už jdu taky. Já si tady prohlížím základnu, jak to tady vypadá. Za pavučina mít cesta vedle a potkáš překvapení. No, tak se jdem podívat. Tak co tady máme? Tak, ty si vezmu teda šipy. Jo, a po cestách, jo teda. Tak já jdu teda do hradu. No. Tyjo, tady se má pavučina, ty vole. Takže. Jestli musím... Aha, dobře. To se tím necháme tak. Jo, odstraním si teda destičky. Jaké destičky? Před vchodem, víš? Jo, jo. Tak se jdu ještě podívat, jak to tady vypadá. Abys mi neotevřel jen tak hradbu.
Takže jdu dál po cestě. Blbečku. Ty brňo. Aj vole, tu je, vole, oni mě tu naháněj. To nebyl dobrý napadovat to na hard, ty vole. Ne! Hoši, táně ten řítí. Já si lezu do toho stromu, blbého. Tak tam vlez už. Ty vole, mě to, když jsem chodil, ty vole, aha. Jo, jo, tu je tisíce truhel, ale hovno z toho, tam nic není v tom. Ty vole, jak se dostal nahoru? Ničem toho cita. No, tak já jsem teda připraven. Našel jsi tam něco? Já jsem teda nic nenašel pěknýho. Ty vole, tady je plno creeperů. No jak se dostanu nahoru, kurňa, když? Když? Když, kurňa, mi to nejde vylézt. On tady dá udělat takový výtah, ale stejně se odsud nedostanu. Já tu mám také schody a oni... Ježak je nejlepší. Aha. A jak tam mám vyšplát, když tam nejde? Mě tam zavazí deska. Mě tam zase nejde vít na výtah vyjet, ty vole. Já se tam budu muset prokopat. Já si teďka a to, co to je, co to je? Hej, ale já nemám mydlo. Joj, to tady bouka. Ty tam nemáš nějaké to? Ne. Žrádlo? Ty jsi tam měl? Já tady mám prasata. Se natěžit. No měl jsem tu dva dortíky, ale co mi je z dortíku? Jo jo, už je vidím ty prasata, oni jsou v horadě. Dělej v změnci chvíli. Tak pojďme, kaj se ty stápe? Počkej, já musím vylézt nahoru, já tam mám výtah, ale prostě on nefunguje, jak má, víš? Tak já musím... Ty jsi tam v tom zeleném, jo? Já ještě nejsem nikde. Já se teďka budu snažit dostat nahoru nějak. Půl na tebe. Ne, ještě to říct. O, našel jsem plno jídla. Steaků. Já bych je tež mohl zabít, že? Ať mám nějaké jídlo. Uhni. Tak, OK. A jdu teda nahoru se dostat. Musíme tu dělat po staru. Minecraftácky to musíme udělat. Tak, počkej. To jsem to asi možná přepísk. Jo, jsem tu. Uva. Dobře, jsem nahoře. Máš třeba lektvary a i na zdraví a tak? Nevím. Ne. Ty jo? Mm-hmm. Hej, co to střílíš, dekře? Ten debil, vole. Au, nech to, ještě nic, vole. Ještě nic? Vydrž, vole, tak já tady musím... A kolik jsem ti zebral? Ty vole, tady toho je dost, čověče. A já nevím, co mám všechno pobrat. A je to bude dobrá mapa, jsem si myslel, že to bude blbost. Ale zatím to vypadá zajímavě. Co ty na to? Jo no. No jak ti mám odsud trefit, vole, když já tak daleko nevidím. Dobré, jdem na to? Jo. 3, 2... Cože to hážu? Teď. Aha. Ty vole, jak to tě netrefím ani za hovno, vole. Oj, do plotu jsi to trefil. A ty máš... Au, už netrefil. Ty mě máš dobývat, ty máš jít ke mně. Ale jo, tak první tě musím trošku to, ne? Rozžhavit. Co ty na to? A, dostal jsi? Au, už jsi mě zhodil. A mám 100 bodů. Au, ty se mejde. Ale pěkný hrát, co? Jaj, zase si zase spadl? Jo, já to tu mám krátké. To je dobře, vole. Kolik máš bodu? To dostávám někde body? Aj, no, hoří. Já jsem se zapalil, o můj bože. Tak mám tě dobývat teda? Tyva, jizliku, ty mě vidíš. Dobře, já. A kde mám napsat body? Já zase, vole. Ubrý, já ti to aspoň hodně? Ne. Vole, mám power 5, vole. Zas, vole. Bacha.
Da! Dobře. No ne, ty vole, bacha na ně, to jsou svině. Jo, se slazil si dolů, ne? Jak si dávám ty náboje? Tak pojď ty, jsme... Cože, ty můžeš ještě dolů? Kam dolů? Tak já vidím tvůj nick, ty jsi pod travou. Nejsem, vole. Jo. Ne, asi. Co ti zdá, vole? Ty zbrde! Táni! Táni, vole! Do... Jdi do řití! Nech mě žít! Nech to! Ne, strom, do prdele! Táni, Mila, nech mě, nech mě! Dám ti, dám ti! Pojdem! To je zmrt, vole. Jo. Co teď? Viktory, on, ono ten tečko. O můj bože. Také švindli. Co to tu na mě zkušal? Jaké švindli, vole. To je poctivá hra. A ty jsi měl tolik věcí u sebe? No. A on má i z pavouky. A i kajš to nabral. Blky. To si kaj nabral zase. Ty neměl zabíjet, ty říkal. Ty svíňo. Jsem tam chtěl nějak natočit, vole, ty mě tam killneš. Hej, co to je? To vole, to se spavnujou ty slimy. Také finty tu na mě zkoušel, máš tu brnění, máš tu všechno. Necháš mi to? Mhm. Ale tak nesmí na mě šahat. To si musíš ale vybojovat, jako. Žádné také na mě nesmí šahat. Dobré, tak počkej. Žebříky to já nechci, to nechci. Chci ty TNTčka, ať mi to nemůžeš jako odpalovat ty zmetku. To se mi líbí. Tak a můžeme. Té hajzo vole, když jsem mu dal cestu. Ačka, já si jdu promeč ještě. Čiže to je vole, jde vidět ten nick pod tu travou, jinak... No tak se nesmíš koukat, vole. Ubráním. Tak počkej, já si dám trenýrky. To mi střílíš? Ne. Ne. Slivec asi. Je, mám slime, ať větši. Chytni to, ty jsi mi zebral to důležité. Miško, Max Pell. Kaž, já si musím schovat. Zbraň ti nedám, smetku. Ostatní věci, zbrnění si všechno můžeš zebrat, ale zbraň ti nedám. To si schovám. Co to je? Ty jsi měl ostrost dvojku. Ostrost. Je to to je, kdo mě zabije? Já ne, ne teďka. To ten slime asi vůbec. Tak pojďme ty. Už jdu. Jsme tu. Ukáž to? Zkusím něco. No, to asi nějak neoběhnu, co? Ty hade. Kaj si ty zmetku? Už jdu, vydrž. Pozbíráš věci, já musím hlídat ty věci. No, ty musíš rozbít vrata. To je v prdeli, vole.
Jo, tak podpalím. Ty zmet. A to řídí. Pojď sem. Hej, kurá, jak to, že jsem ne to? A já si dám co? Okamžitě zdraví. To je hajzel, vole. To já se tu drtím, vole, s tím. A zase má 1000 věcí u sebe. Hajzel jeden. To je v prdeli, vole, to já nedobiju ani za hovnost takovou. Jak to mám dobít, vole? Co tu má za lektvary, chlapec? Říkali, že si jenom ty lektvary nemůžu. Co to? Že si nemůžu, aha, jo, už mám. Odolnost vůči tomu, oni, to tu se mi hodí. Ale to nefunguje, vole. Aha. Aj, to prdele. Píči, co to bylo? Aha, je aha, bylo. Hočkej, pojď se, tak to, to použiju. A to je co? Tak to si vemu. Straight. Install health. Tak, dobře. A vydaj si mi tam vykrádáš moji trůnu. A kde? Tam na začátku. Ale hovno. Hovno, vole. To mi, kdybys to neřekl, tak mi to nenapadlo. Co děláš, vole? Nech mě žít. Tak, děj se tě hned z kaju. Počkej. Tak počkej, to asi vem. To je trefujtější, pama. Zmetek, jak tady nám je také pinty. A on dostal lopatku ten hajzel nebo něco, že se mi podkopává, to není fér. Kaj je? Kaj si? Kaj si, se to prešupe. Dej si pro věci zpátky? Tam je hajzlík. Ber to. Tam, pojď sem, pojď. Co máš za sebu, co ty zvedky? Máš štěstí, vole, mi zdaš rozumu. Já jsem si zahodil meč. Pojď. Kde jsi? No kam jdeš, vole? Ne, nech mě být. Dvacet. Jo. Jak to, mě to mělo hned vylečit, hej, co to je? No. Kam jdeš, co ti je? Milan. Ty zmetku. Ej, vole, já jsem ti nazbíral věci, vole. Teďka mi zabil slím, dobře. Ne, ti slimy to jsou hajzly. Takže potřebuji nějaký věci. Nic ti nedám, vole. Podám. Ty jsi to všechno pozbíral, ty zmetku? Tak ty jsi umřel u mě? To je hajzl, to je hajzl. A já jdu dobývat hrát, hurá! Teď ti to tam vyčoruju. Aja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 j
Co tu máme? Hej, ty s tím jíme fakt seru. Tady pojď na most. Ty vole, já nemám nic. To je špatné. S tím pedem? Co? Kam jsi to schoval, ty hajzle? Přiznej se.
střízej jsem, jo. Ty vole, kamat jsi zabral diamantové brnění, když jsem tě jednou zabil. Ježišmarja, to ti nemůžu říct, na to se můžeš podívat až ve videu. Ty jsi to nehackoval bys to. A počkám, až si vyběžnem to ammo a no, mi zabíjel lučištínku, no. To je dobře. A jsi. Já už je vidím, 90 metrů. Co ti je, Milá? Máš strach? Ty zmetku, já se potřebuji tam dostat. Ani jednu věc mi nenechal na zemi. Aj za zemi. Kde ty jsi? Jedno jsem vyšupal, jedno ne. Nemáš nik. Pozor, jedu dál. Tak protože ty niky jdou vidět. No. No, tak se podíváme, co máme. Aaaa, co to je? Fuj, jsem se tě lekl. Co to máš za plaštěnku, vole, na sobě? To je lepší než diamantové. Jo? Mhm. Buď jak olačka. Nej, ty vole, taká rana, jo? Hej, to je dobrá. Ta nic, brde. Ty kurva. Co ti je? Milan, kam? Ježi, au, hej, au. Jak zdrhá, vole. Po strany. Ne, creeper. Omg. Oh, jo! Protože mě zabil lučišník, hej, do hajdu. To jsem byl já teďka, já jsem ti trefil. Tak ty jsi mě jenom dorazil, jsem měl jedno srdíčko, posrát. Dobře. Jaj. Ty vole, jak jsi tam dostal, piče, já jsem to nestihl. Kde mám luk? To jsou killeři, hej, já tady skapu asi teď. Fuj, to je hnusná mapa. To je jak Call of Duty, vole. Ach jo, zapijem se elektrovárku. Může se to chlastá, ono se to... Jo. Tak, kde jsi? Uj, co to bylo? Kde jsi, Milane? Skovaný. Teď se šupte na dálku, bez aimbotele. Jaj, do řítě, jsem spadnul. Kde ty jsi, ty zmetku? Chtěl vědět, co? Ty vole, to je všechno vybrané, hej, ty jsi to všechno vybral. Já? No kdo jiný? A to si přišel jak, jako? Už vidíš? Já vůbec nevím, kaj jsi. To je dobře, to je dobře. Ajzo, kde jsi mi schoval moje brnění, Diana? Žádné brnění, jo, ale ty bys chtěl moc. Jeden je dole. Počkej, zkusím, já to si tady požeru, pěkně. Za ním. Je na parkovišku, pozor. Tak, co tady si vemu ještě? Ty zmetku, co mi čoruješ? Dej mi, co čoruješ. Ačkej, to je co? Damage, instant. To jsou XPčka, to nepotřebuju. Speedy bych si mohl vzít, že? Jo,
Tak si dáme speed, ať Milana zabiju. Uteču. A co ještě? Instant health. Ty vole, to už je všechno vyvrakované tady. Hej, ty vole, mě zabijou creepy, vole. To je pičovina. Creepy? Pičovina, že se tu spamujou, ten hovno. Jsme mrtví sami dva. No, já jsem mrtvý. Jak to? Že tu jsou ty... Já tam to znám. Já nevím vůbec. Dobré, tak můžu na tebe. Já už mám žíka tady. Tak. Kde tě mám? Já ne, máš strach? Já napítal, tady boju s příšerama. Já umřu. Ty vole. Co ten tam dělal? Do toho parkoviště asi založen, ne? Tak co, Milan? Můžu zautočit? No útoč, já čekám. No za auto. Jsem dal tě? Kaj si piče, já tě můžu trefovat. To bys chtěl vědět, co? No jistě. Jedu proti ním. Ty si kde? Smetku, bez tak si zdal moje enchantové brnění, co? Tak to nevím. Kecení. Kdyby to tady. Kde jsi? Schovaný. Kde jsi? Kuku. Se zkusím podívat tady, co je. Protože mi tady Gerchan. A kvarko tu je. To si vezmu. To si schovám. Silu si vezmu. Čekaj, já si nabdu na bež. A jsi venku nebo kde? To bys si chtěl vědět, co? Z metku. Přiznej se. Ty píko. Zombici mi fakt se růvá. Já tě najdu, ne, ty vole, mě teďka mám zabil, vole. A už jde si. Co to je, pavoučí invaze, vole? Ty vole, hej, tu je nestvůr. Co tu mám napsané? Až si všechno prohlídnete, tak si začněte hrát, vole, my jsme se tady neprohlídli, vole, a hned jsme hrali na ostru. Je tak kurňa, musíš vylézt. Já už jdu, já si tě musím najít. No, správnou pozici, vole. Tak on měl tady takovou fintu, vole, takovou chodbu ke mně. Co už víš, kde jsi? Kde jsem? Slyšel jsi bouchnutí? Co? Slyšel jsi to bouchnutí? Ne. Já mám vypnuté zvuky. Aha, to je. Tak ty máš vypnuté zvuky, tak ty mě vlastně neslyšíš, že? No. A končet klopo? Tak já můžu utíkat. Haha, to je čura. Kde pak ty ptáčku nízo máš? Však nevidím ani tvůj nick, vole. Jak jsi venku nebo vevnitř někde? Neví chlapec. Jako kdo teďka vyhraje a umře, tak ten vyhrál a prohrál, jo? Co, ty máš lepší brnění, to není fér. Ty říkáš, že máš lepší kapuci než já. To bylo zmatení nepřítele. A z čeho to vůbec bylo? No nevím, nějaké drátové. Cože, já jsem se prokopal na druhou stranu? O můj bože. Kurva, jsem vrátit zpátky. Jsem se vykopal před hradbama, vole, za hradbama. Ne, to nenajdu teďka. Za hradbama? Aha. Já
Kaj ty si, čulí brku. To bys si chtěl vědět. Aha, 25 korun. Tě rozpárám, ne, dvole se to posereš. 25 korun, jo? Jsi nebyl tak jistý. Tak vole, venku nejsi. Mám tu hra na schovku, nebo co? Mám dva litry. Ty jsi kaj? No já jsem venku, na hradbě. Na hradbě? Tak já si jdu pro tebe. Tak vydrž. Puťka. Vydrž prťka, ne puťka. Ty jsi taká puťka domácí. Puťka máš v kalhotech. To by mě zajímalo, kde jsi, vole. Tak už jdu, už mě vidíš. Jo, už tě vidím. Kaj jsi? To nic, to se nevydařilo. Ty máš štěstí, bože, že jsem spadnul. Máš strach? Já ne. Co? Tak teďka dostaneš. No, tak ty po mě budeš házet dle k tvary, jo, ty zmetku. Je testu směs, směs, směs. A tady je. Ještě je to půjde ne, já jsem vstoupil do ohňa. To není fér. Ty máš také štěstí, vole. Jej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 
Co to máš v ruce? Au? Skoro, se to neodrazilo tu stěnu, blbou. Tak pojď ty, smetku. No pojď ty. Já bráním svůj hrad. No pojď, pojď. A máš výhodu brnění. Ale hovno. No dělej, vykukni. Máš silnější luge, ale nemám enchantování. Jo, nemám, já ani nevím, jaký mám. Ty vole, co to je? Tebe zabijou zombíci za kutu. Ej, to jsou prasata ty. Ty zelené koule. Co to je? To je zase další mapa, jo? Ty vole, kde je... Nechce, tady si... Pejte mu, pejte mu! Ne, ne! Jo. Ne, ne! Dejte mu! To hojzlu. Tak se to může zapíchnout do listí, to nechápu. Myslím, že ten meč dával. Tak, Milan vyhrál, jako... Myslím, že to bude konec, jako rád, protože... To bych chtěl tak v 10 hrát a tam bych chtěl pokládat TNTčka a tak. Jako v 10 hrách by to, 10 lidech by to bylo dobré. Tak jsi super. Určitě to jde aj zkoušet. Aj jak měl můj meč úder 5. Já ani nevím, jestli jsem ho používal, víš to. Kecej ty zmetku. A moje brnění neměl. Jo. Aaaa, blbečku. Dobrý lidi, tak si mějte krásně a zase se uvidíme příště. Tak se mějte, čau. Tím ahoj, ahoj.